Ty máš, Matěj, takový to skřípátko na nechty? Je tady? Nebo to máš v tom? Tady ty. Tady nemám. No tady. Bora, bora! Ale to jsou lidi, jo. Okay, I'm on 5 minutes and after we go. Podáš mi ho, já skočím do vody a podáš mi to pouzdro, jo? Martina. Jo. Ale hodně vyletáme, já si myslím. Tady ty vystrašíš, to musíš se hýbat. Ale tamhle ta pěkná, tam modrá. Nestal tu chůl, ale jde to dojde. A myslíš, že to žere tu housku? No, já myslím, že to nežere housku. Ay, de que no.